právě stavím dům na ostrově ve hře Sons of the Forest. Já a můj kamarád Kelvin se teď vydáme naštípat nějaký dřevo a postavíme z toho parádní srub. Konečně po všech těch dnech budeme mít pevnou střechu nad hlavou a ne žádnou plachtu. Tak pojďte do toho se mnou, kamarádi. Jenom vás si požádat, abyste všichni dali like, zvoneček, napsali komentář, třeba proč nejsem František, a jdeme na to. Zase tady slyšíme spoustu domorodců kolem nás, ale tentokrát dnes už si jich nebudeme všímat. Jdeme najít mého kamaráda Kelvina. Je tady jeden hajzlík, leze tady po čtyřech a chodí jako psi, což nám ovšem nevadí, protože oni jsou pravděpodobně na drogách nebo na něčem. Ani jednou se mi nepovedlo ho zabít. Povedlo se mi zabít pouze jednu ženu a asi tak 30 vteřin potom mi to vysvětlil její manžel, že to byl hodně blbej nápad mu zabít manželku. Takže domorodcům doporučuji nezabíjet manželky ani děti. A dokud nenajdeme zbraň, myslím tím střelnou zbraň, asi nemáme šanci je jakýmkoliv způsobem zneškodnit. Jdeme za Kelvinem. Kelvin se nachází dál. Vlastně jsme v této hře našli už několik bunkrů, několik jeskyní, ve kterých se ukrývali také tyto domorodí obyvatelé. V jedné jeskyni dokonce byli v jakémsi tranzu. Oni spali, já jsem si myslel, že spí, tudíž, že se k ním budu podívat blíž, jenomže jsem je probudil, čímž mě okamžitě zabili, že jo, jak jinak. Jak jinak to v této hře bývá. Zase vidíme, že máme hlad, máme dokonce i žízeň, což není ideální, ale koukejte, tady můžeme nazbírat nějaký borůvky. Zároveň sbíráme i malé kameny, protože malé kameny můžeme používat na prak. Máme střelnou zbraň, máme prak, ale není to úplně tak jakože ideální na zabíjení domorodců, protože zkuste zabít domorodce prakem. Můžeme si dát takovou challenge například, že bychom příště zabili domorodce prakem. Ale zatím jsme ho nezabili ani velkou sekerou, takže si nejsem úplně jistý, jestli by to klaplo. Jinak bych se vás velice rád zeptal, jak se vám líbí tato změna počasí, která právě nastala, nemyslím na tomto ostrově, myslím u nás v České republice, protože za posledních pár dní se opravdu hodně ochladilo a lidé kolem mě, všichni mají chřipky, zatím já se držím, jsem takový terminátor, zase tady máme někde nějakou svini, já na to nemám náladu teď, tamhle běžela. Já chci najít pouze svého kamaráda Kelvina. Já, Kelvin, jsme v té... Oni po mně hází kameny. Zdálo se mi to, že předtím už jsem viděl, že domorodci po mně házeli kameny. Že by tam byl v té jeskyni? No, ukazuje mi to na mapě, že Kelvin je pravděpodobně v té jeskyni. Není v jeskyni, určitě není v jeskyni. Je nahoře, pravděpodobně nahoře na té skále. A tady uvidím baterku svítit. Nazdar, kámo! Pojď za mnou. Kelvina poprosíme, aby šel za námi a najdeme si ideální spot, kde si postavíme dům. Osobně bych to viděl u nějakého toku. A dál bych sem to chtěl vidět tak, že... Abychom postupovali dál na tomto ostrově, my jsme ztroskotali tady, jak vidíte, je ta helikoptérka, to je místo našeho ztroskotání. Tady je jeskyně, kde jsme už byli, bunkr, a my se budeme blížit, my půjdeme sem, přiblížíme se k vodě, k nějakému rybníku a zde, nebo k řece dokonce, ale já ne, k řece nechceme. Jelikož dělá hrozný ráchod a v noci bychom neslyšeli ty domorodce. Připadám si jako opravdové dřevo, protože jsem ještě ani jednoho domorodce nezlikvidoval. Což je dost hrozný, protože mám sekeru. A běžně sekerou by šel zneškodnit takový domorodec. Jo, to si myslím já, oni si to asi nemyslí. Jdeme dál. Občas se tady na ostrově objeví golfový vozík, který je dost komplikovaný řídit, je hrozně citlivý a je takovej jakože ne, radši chodím pěšky.
aspoň si můžu důkladně prohlídnout ostrov, můžu sbírat spoustu věcí, jako například kameny, borůvky nebo klacky. Občas se najde maso, ale to spíš v těch jeskyních, v těch bunkrech, anebo na těch vytřískaných základnách těch vojáků, co tu byli přede mnou. Zatím všichni vojáci, které jsme objevili, byli mrtví, buď napíchaný na kulech, což je smutný osud, ale stále to beru tak, že je to hra. Je to stále jenom hra a naši přátelé byli napíchaní na kůli jako psi, jako zvěř. My bychom rádi ulovili nějakou zvěř, například srnu nebo zajíce, to se nám také nepodařilo. Tudíž tady si myslím, že je optimální zvolit útočiště. A přesně tohle jsem hledal. Teče tady malý, krásný, tichounký potůček. Ryba, je tu ryba. A pěkně se proplaveme. Mimochodem je krásné, že takhle elegantně plave na to, že má plný batoh kamení, tak plave krásně na hladině. Jenom tak zběžně zkoukneme, jestli tady někde nejsou domorodci. Barák si postavíme, je to nějaký soutok? A myslím si, že tady odsaď se budeme dobře, jsme jakoby tak nějak v půlce té mapy, co zatím máme objevený, co máme otevřený asi a... Tady si to vysekáme lehce. Prostě tady uděláme základovou desku, Kelvinos. Yes. Ještě doufám, že tady ten barák bude postavit, protože poprvý on tady tím máká nad hlavou jako mlej magor samozřejmě. A teďko dáme za úkol našemu kamarádovi, který zase běží někam, bůh ví kam. Podle mě on zase uvíznul někde u té vody, protože on má velký problém s vodou. Kelvine! Kelvine! Ale no tak Kelvine, kde tě máme, chlapé? Jo takhle, tomu musíme všechno říkat, získej. Jo tomu ještě musím říkat, že zde polož, no to bude něco. Asi ho využijeme k tomu, aby kácel klady, ten magor. A my vezmeme, jinak tady musím říct, že teda tohle jsou kameny, které my potřebujeme. A to jsou kameny, které my potřebujeme. Tady jich je dost, tudíž postavíme si dům tady. Kelvinos tam kácí klady, já jsem vzal kamínek, vole, hodil jsem ho po Kelvinovi. Kelvin tam kácí klády jak úplnej psychouš. Musíme tu navigaci pustit, vezmeme si jenom nožík. Já nevím, jak se pouští navigace, dámy a pánové, fakt to nevím, jakože... Jak odložit GPS-ku ve hře The Sons of the Forest a mít volné ruce. A few moments later. Takže stačí zmáčku M jako p***a. Dobře, Adame, tuto všechno vystřihni, kámo. Všechno to vystřihni. Tak jo, máme volné ruce a my jdeme právě teď a tady stavět dům. Jelikož jsme chtěli být tady pěkně na paloučku, tak si sem budeme nosit kameny, aby jsme krásně viděli, co jdeme stavět. Našeho retardovaného kamaráda poprosíme, aby nám tady... Jak vidíte, právě stavím základovou desku. Kameny jdou krásně do sebe skládat. Kelvin tady chodí skládama jako úplnej psychouš. Ale co dělá ten blázen? On je namáčí. Co dělá? Proč je namáčí do vody, kamo? Asi tak konzervuje, nebo nevím co.
Potřebujeme další kameny, velký kameny. A tenhle asi nemůžeme použít. Potřebujeme tyhle ty velký balvany, abychom mohli udělat základy. Vlastně nám stačí... Jo, takže on bude nosit klády a bude je sem nosit. On už to asi dávno dělá, protože... Berme v potaz, že máme Kelvina jako takového mladšího bratra. Je lehce. Mimo, ale dost nám pomůže. Většinou vždycky rozdělá oheň. A konečně v této hře budeme mít krásný dům na břehu rybníka. Dělám si tu krásné výhledy na to, že budeme v noci s Kelvinem grilovat. V klidu se vyspíme, aby nás nerušili žádní domorodci. To nechceme. Jenom díky bohu, že okolo je spousta stavebního materiálu. Bereme kameny, ze kterých stavíme základy na barák. Teda aspoň by to měly být základy na barák. Doufejme, že se dílo povede. Taky dáme zamykací dveře na tento dům. Myslím si, že bychom ten dům měli mít tak... Jakož to na naše... Možná tak 2x2 metry, nebo nějaký 4x4, nebo já nevím. Podívej, tak daleko od hodí tu kladu, což by v reálném životě neudělal. Jo, to by možná takový Filip Grzdár možná dal, ale určitě ne. Tak, přesně. Ty vole, hodil jsi na mě kladu, ty magore! To je lofas. On tu kládu hodil na mě dozad. Tady napojujeme vlastně a... Tak. Musím říct, že se nám tady rysuje úplně parádní domeček. Kamínky, ne? Hlavně, aby sem nepřišli ty domorodci. Yes, je to zatím docela malý. Šutry, potřebujeme velký šutry na základy. Na křece. Tady uděláme takový záhyb. Děláme složitý dům, ale si myslím, že mohl by jednodušeji postavený. Ale uvidíme, ať se dílo daří, že jo? Že zbytečně jsem tam udělal ten záhyb možná. Tyba, jak to praská tady ty stromy. Já už Kelvinovi nevěřím, jo? Kelvin prostě šel a hodil na mě dvě obrovský kláry. Tak. Proč nejde sebrat? A, už jde? Už jde tenhle kamen sebrat. Yes. A teďko bychom šli sem také rovně. Kelvin sem ovšem hází ty klády jako úplný magos. Magorosos. Ale nevadí. Hlavně, že ty klády jakoby sbírá. My nechceme takhle, ale Kelvinus. My to chceme takhle. Já to potřebuji tam dolů, aby to šlo. Ne, zase jsem to... Yes, yes. A teď už pojedu jenom rovně jakoby ke mně. A pak to vemu tady doprava, spojíme to. Odhážu ty kláry, co jsem to Paco naházelo. Já jsem mu teda dal povel, aby to sem házel a už ho nechám bejt. Ať se ten kluk cítí trochu taky využitej, že jo. Furt chodil jenom za náma, dělal oheň a dělal přístřežky. Yes. Jak vidíte, barák postavit není žádná prča. Ale furt si myslím, že to jde rychlejš, než kdybychom si stavili doopravdický barák, beton a jak vy to znáte, že jo? Možná někteří z vás neznáte. My teďko v současnosti doopravdy budeme stavět dům. Všichni víte, mám manželku, mám dvě malé děti a i proto jsem se trošku odprostil od natáčení Františka. Zkrátka už ten neustále život v tom, že musím natočit tohle a jít do práce a zároveň zaměstnáváme lidi.
v našich restauracích. A už mi do toho nehrál František až takovou. Prostě to nebylo ono, ale neříkám tím, že na to úplně kašlu, ještě občas nějak něco natočím. Třeba teďko chystám vánoční píseň s Filipem Grznárem, což si myslím, že bude docela zábava. Mohlo by to být sranda a jelikož Filip je jeden za mě z nejlepších, který jsem potkal. Dřív jsem ho znal jako fakt takovýho magora jenom z YouTube, ale musím říct, že potom, co jsem ho poznal, je to dobrosrdečný mladý muž s Wi-Finou na čele, ale i přesto je to velice, je to dobrák. Filip je prostě dobrák a nejvíc mi jakoby sednul. To bylo vše, co vám řeknu k této písničce a budeme pokračovat ve stavě našeho domu. Základy se nám už pomalu, ale jistě uzavírají, protože jsme na konci této stěny. Teďko tady, kámo, potřebu tady to také postavit tady. Já to potřebuji tam hned, tady. Co nejde? To nejde, protože tu jsou všude kláry od Kelvinuse. Jak se vlastně potom bude stavět ten barák? Protože já mám takový dojem, že... Jo, takhle už to vidím. Prostě to nějak vezmem a... Budeme z toho stavět srubíček, ne? Předpokládám, že to budeme takhle. Yes, už to chápu. Už jedeme obvodový zdi. Jo. Ne, proč? Proč? Yes. Kelvinos, nehazuj to tady už. Tohle jsem chtěl úplně na začátku, ale přesně tohle jsem chtěl. No prostě to stavíme tak, jak nám to padá z ruky, že jo? Takhle nějak to asi stavíme. C-čkem odstraníme. A stojina, jasný, paráda. Takže si uděláme sloupy. Yes, parádní situace. Bereme další umístěný prvek C-čkem. Bereme do ruky. Tak. Tady taky. Tady máme asi nějakou blbost, že jo? Protože tam jsme nechali tu díru, tam ještě musíme dát nějaký kamen. Sám nevím, jak to bude vypadat, ale doufám, že to bude vypadat dobře. Kladu odhoď, ano, hodili jsme ji pryč, jako by jsme měli v sobě asi tak 3 gramy, no, protože takhle hodně daleko by to nehodil nikdo. Teď se podíváme z trošku z jiný perspektivy na to, podívejte se na to krásu. Podívejte se na tu nádheru, už tady máme pár stojen. Jdeme najít ještě rychle pár šutrů, než se setmí, Kelvin rozdělá oheň, dneska si ještě budeme spát pod plachtou. Nicméně, pod plachtou se rychle vyspíme a budeme pokračovat asi ve stavbě. Tady máme další šutříček. Měli bychom taky koukat na jeho potřeby, že jo? Potřebuje pít a potřebuje taky něco jíst. Jinak pokud tě tahle tvorba baví, budu strašně rád, když mi teď hned dáš nějaký koment pod to video. Znamená to, že to dělám třeba dobře, že se ti to líbí, já to přečtu, odepíšu ti na ten komentář a můžeme pokračovat dál ve videu. Já potřebuji odházet ty klády ještě tady, aby jsme si udělali trošku místo. Slyším tady kachny. Musíme se napít. Už je to docela tragický s náma, bliká nám tam hlad. Tak jo.
Rychle do sebe naházíme pár borůvek, ty ještě máme. Borůvky, nějaký kytičky, jahůdky. Hele, máme tady mochomurku, která nám sice jakoby v reálném životě mochomurka není to pravý ořechový, co byste měli jíst, ale tady v té hře nám dodává to, co potřebujeme. Oslabuje mě nemoc, ale ne, takže naštěstí, když mě oslabuje nemoc, já musím nějaký léky, nějaký prášky a mělo by to být zase lepší. Potřebujeme ještě několik šutrů na základovou desku. Kelvin tady kácí ty stromy jako úplný psychouš. Ale proč s ním cupit tam nahoru, to taky nevím. Jinak jste si mohli všimnout, že Kelvin šel a konečky těch klád prostě namáčel do vody. Tady bych potřeboval to odházet. Ale jo, hele, jde to i takhle. Tady si vem ještě jeden. Teďko já nevím, jak velký mám nechat dveře třeba, jo? Jako jak... Tady je barák. Už chodím úplně mimo. Tak, a tohle už bych nechal jako dveře. Tudíž tady. My jsem to chtěl strašně rád zakončit. A tady by jsem to chtěl také jakoby postavit. Tak tady uděláme už jednu zeď. Yes. Nevím, jak to tam teda drží, ale nějakým způsobem to tam drží, takže to asi necháme vejít. Zeď číslo 2. Yes. Už jsme v zákrytu, minimálně nás to bude chránit před těmi domorodci. Bereme. Už jsou tady zas. Už jsou tady zas. Slyšel jsem je tady kníkat, skřípat a já nevím co ještě. Takže Kelvine, měli bychom co nejrychlejš jít dodělat náš dům. Já to nechci tady ale dělat, já to chci položit na to, aby se mohl dělat zakončení, na tu kládu. No, a je to zase v hajzlu. Tady jsme to uzavřeli. A bude bouřka, Kelvine! Yes! Je zajímavý, že někde to jde stavět. A někde to stavět nejde. Taky nevím, jestli potřebuju mít ten barák. To je úplně k hovnu, ne? K čemu pak to... Proč tohle udělal? Hej, ale už sakra. Tak, to je vončo. Jinak tyhle spoje se mi hrozně líbí, jako ve finále, jak je to. Beru kamen. Zbytečně. Kelvinos, moc nekoukej. Měli bychom okamžitě, ale okamžitě udělat střechu. Jenom ještě nemáme ani zdi. Mám takový dojem, že náš Kelvin přestal kácet stromy. Ono, jestli ho náhodou nenarušili ty domorodci. Vidíte, že domeček nám krásně roste. Domorodce to pravděpodobně jako dost štve, že my tady něco vytváříme.
a asi se šli podívat. Zdi stavím jako praštěnej. S vidinou teplého domova. Teplého, když říkám, tak to myslím doslovně, protože tam bydlím já a Kelvin. Nebo spíš budeme tam bydlet já a Kelvin. Kelvine. Právě jsme dali Kelvinu obrovský úkol. A to, aby donesl další klády. Mě tady docela štve tenhle ten stromeček. Jak vidíte, jsme makáči jak blázen, takže my stavíme za deště, za bouřky. Neustále budujeme naše obydlí. To byl nějaký... On se ho Kelvin se bál toho medvídka, tyjo. Umývala. Sentinelos! Už je to tu zas! Hele, nechci ti nic dělat, že mě vždycky zabiješ. Oni koušou, jo, mimochodem. Jsou to hrozný svině. Jsou hrozný, úplně mi z toho jde husina všude, ty vo. Nemám rád sentinelce, tu ty domorodce tady v týře. Jdu k našemu baráku. A uvažuju, že asi... Jsem dělal trampolínu, nebo co jsem tady udělal? Já jsem ji chtěl jakoby postavit, že jo, postavit přístřešek tady. Yes! Yes! Paráda! Postavil jsem přístřešek a jdeme si lehnout. Tak přece to šlo, musel jsem jenom najít klacek. Yes! Hru uložíme. A pokračujeme ve stavbě našeho legendárního přístřešku. Tentokrát nevím, proč je tady ta celta, nejde si nic dělat teďko, ale máme ji tu nataženou na zemi. Nicméně dům stavíme z toho, co máme. Máme šutry, máme dřevo, to všechno využíváme k tomu, aby jsme tady na tom místě postavili nějakou krásnou vilku. Kelvina, poprosíme, aby nám získal nějaký ryby. Potřebujeme se pravděpodobně už hodně najíst a s plným žaludkem se bude lépe, ale fakt asi nejlíp, jak to jen půjde, pracovat. Já jsem nechtěl rozbít baráček. Zase opravíme baráček. Tady si stavíme zeď z šutru, takže to bude dřevo, šutrovej dům, takový krásný srub. To je jak ze snu, já tuto miluju tyhle ty věci. Šutry a dřevo, to je paráda prostě. Mám to moc rád, líbí se mi to. Celkem ta hra se mi hrozně moc líbí. Dělá na mě hrozně dobrý dojem.
Člověk se tady může fakt realizovat, ať je mu 12, ať je mu 40 nebo 50. Myslím si, že tuhle hru může hrát naprosto každý. A každý si tady najde to svý. Je to tou svobodou, kterou v té hře máte. Je to neuvěřitelný množství svobody. Jenom bych sem chtěl, ale extrémně bych sem si představoval ještě zabít sentinelce. I když oni nám nic nedělají, i přesto bych sem to chtěl vymlátit. Vadí mi. Doděláme tady ještě kousek. Yes. Ještě mi tady chybí něco. Kelvin ještě někde chytá ty ryby, nebo co dělá? Kelvin na druhé straně chytá ryby. To až přijde, tak už možná bude i postavený barak. Yes. Ještě nám tady chybí jeden. No taky mám pocit, že ty šutry se jakoby víc a víc objevujou kolem nás, takže nemusíme ani chodit daleko, nemusí tady žádná stavební firma nám přivést třeba paletu s jihlama, my si to všechno najdem. Yes, podívejte se na to, kamarádi. Kelvin už jde s rybou, bych řekl. Máš nějaký ryby, kámo? Yes, hodil to. Už zase slyšíme ty domorodce, který křičí. Kelvinovi dáme nějaký úkol. A to bude... Získej... Klády. Kelvin musí získat nějaký klády. Nesu klády. Yes, pes. Zkusím tady. Klacík. A kromě toho, že s tím klackem bude přijít Celta, tak ještě něco bychom s tím klackem měli udělat na baráku, ne? To na barák s tím nejde nic dělat asi, ale jde s tím jenom podepřít Celta, kterou jsme postavili také blbě. Jakože fakt blbě jsme ji postavili. Hru jsme si uložili. Yes. Můžeme lámat klacky a udělat ohniště. Yes. Teďko zkusíme vzít rybu a zkusíme si na to ohni udělat. Ne, tak to přeci nemůžeš myslet vážně. Já jsem ji chtěl udělat na ohni, kámo. Probudilo se ve mně zvíře, snědl jsem syrovou rybu. Sentinelci, právě jsou někde tady. Svinky už, ale mi s... Tady je. Sejmi to svině! Zdrej do baráku! Zdrej do baráku! Pane bože, to nic dělají takový pazvuky! Až jsem z toho vlezl do vohně! Musíš do vody! Do vody, kamo! Voda ti pomůže od vohně! To je úleva! Hořeli mu kalhoty, když utíkal před domorodcem. Tak jo, já se s váma loučím, vidíme se u dalšího videa, moc se na vás těším, hra mě neskutečně baví, doufám, že vás taky, kamarádi, odebírej, lajkuj, dávej komenty, já a Kelvin se s váma loučíme a vidíme se zase příště, tak čekov, tegov, zdar!